Honza Fojtík, další člen Fojtíkovic klanu, reprezentant do 18 let. Honzo, jak se ti tady líbí na kempu a proč? Tak je to krásné, je to krásný počasí, je tu spoustu věcí, které se můžu nové naučit. Jsem tu rád, jsem tu s lidma, se kterými tady jakože jezdíme po repre, takže tu ještě se tady učíme těm novým věcem společně a potom to dáváme třeba i dál do těch klubů, takže sám tady líbí všem. Co společensky, jako mimo hřiště, jaký to je? Mimo hřiště to tady úžasný, bavíme se tady, chodíme spolu partičkama do parku, povídáme si spolu a fakt super je to tady. Dobrý, tak díky.